Taky se vám občas stává, že i přesto, že máme ve výběru aktivní výběr oknem, tak nejsme schopni vybrat oblasti uvnitř ploch, uvnitř těles? Takže se nakonec uchýlíme k tomu, že se shiftem vybíráme jednotlivé části, jednotlivé plochy. Ale možná existuje řešení. Možná je na vině nějaká funkce. V tomto případě je to funkce, která se jmenuje přetahování komponent. Pokud tahle ta funkce není aktivní a mám aktivní třeba výběr oknem, můžu jednoduchým způsobem vybrat plochy, které potřebuji, a buď to je posunout pomocí funkce move, kopírovat, posunout, anebo jednoduše je smazat. Pokud by ani tak nebylo možné vybrat plochy, zkontrolujte si prosím, že máte v prioritě výběru aktivní priorita výběru podle ploch. Pokud tedy není aktivní přetahování komponent, jednoduše můžu vytvářet box uvnitř těles. Díky za pozornost, mějte se krásně.